stále učí na plný úvazek mediky, studentky bakalářského oboru ošetřovatelství a porodní asistentky. Je členem Rady pro vnitřní hodnocení Univerzity Karlovy, šéfuje sekci Českomoravské psychologické společnosti a připravuje novou knihu Psychologie zdraví. To je profesor Jiří Mareš, který na Lékařské fakultě Univerzity Karlovy v Hradci Králové pracuje od roku 1976 dodnes. Nejprve jako výzkumný pracovník, potom jako přednosta Ústavu sociálního lékařství. Přestože na začátku profesní kariéry začal studiem Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy v Praze, získala si ho psychologie a na Hradecké lékařské fakultě zanechává nesmazatelnou stopu. Potom se moc nemluví, že když je člověk nelékař, tak vlastně má velmi těžkou pozici mezi lékaři. Protože když bych to řekl stručně, tak vlastně to pořadí důležitosti je nejdřív všichni lékaři, pak dlouho nic a pak nejlepší nelékaři. A já jsem tam byl přijat v té době na začátku jako člověk, který rozumí vysokoškolské výuce. Dělal jsem i s počítačem ve výuce a v podstatě jsem měl za úkol učit mladé začínající lékaře, jak mají vyučovat mediky, protože ten lékař vlastně nemá kvalifikaci pedagogickou. S bývalou hlavní sestrou fakultní nemocnice Hradec Králové paní Pečenkovou v roce 1993 založili při Lékařské fakultě v Hradci Králové bakalářské studium ošetřovatelství, které úspěšně funguje dodnes. V roce 1993 jsme tady po velkých debatách otevřeli studium bakalářské ošetřovatelství, se kterým se spousta lékařů obtížně směřovala, protože říkali, no tady máme zdravotnickou školu, tak co ještě chcete. Ale povedlo se to, protože my jsme to tady v Hradci dělali tak, že jsme vzali zkušené sestry z terénu a těm jsme dodávali to nové. Takže jsme měli velký zájem z celé republiky a říkali jsme si, je to lepší než cestu, kterou zvolili poté i jiné lékařské a nelékařské fakulty v České republice, že brali hned po maturitě. Na plný úvazek pracuje stále a práce ho i v seniorském věku zcela naplňuje a udržuje v kondici. První věc, která je asi podle mého názoru nejpodstatnější, je, že člověk musí mít rád tu práci, kterou dělá. Že to není kvůli penězům nebo kariéře nebo něčemu takovému, ale prostě to člověka baví a dělal by to, i kdyby už nebyl v té práci, jaksi formálně zařazen. Ale když to člověk dělá rád, tak se to pozná na výsledcích. A ty výsledky mohou být pro veřejnost i odbornou zajímavé. A to znamená, že vlastně pak člověk necítí tlak, že už je nejvyšší čas, aby odešel. A že naopak může hrát, asi ne každý, tu roli jakéhosi doajena toho, kdo už může spíš předávat zkušenosti, radit a podobně, což si myslím, že v té uspěchané době je situace, na kterou ti mladí manažeři moc nemyslí. Že totiž není možné sestavit tým jenom z mladých, dychtivých a někdy zbrklých lidí, ale že tam musí být někdo, kdo je koriguje. Profesor Mareš za svoji celoživotní práci získal řadu ocenění. V roce 1996 obdržel medaili Univerzity Karlovy za rozvoj pedagogiky a pedagogické psychologie. V roce 2008 medaili Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy České republiky prvního stupně za výbornou práci v akreditační komisi vlády České republiky. A v roce 2015 pak zlatou medaili Univerzity Karlovy za zásluhy o rozvoj univerzity.